NASA program sledování objektů blízkých Zemi vydá bezprecedentní tiskovou zprávu, že nic nedokazuje, že existuje dosud neznámá planeta řítící se k Zemi. NASA tak reaguje na vlnu spekulací na internetu. Jenže tato divoká tvrzení se šíří dál. Když přemýšlíte o dávných civilizacích, první, které vás napadnou, jsou egyptská, řecká a římská. Jenže tyhle všechny předešly Sumerové. Asi před 5000 lety začnou starověcí Sumerové v Mezopotámii budovat jednu z nejranějších civilizací na Zemi. Byli to velcí astronomové. Máme tabulky dokládající, jak byli schopni pozorovat různá nebeská tělesa. Sumerové používali složité matematické výpočty a vyvinuli sofistikované pojetí naší sluneční soustavy. Jedním z nejzajímavějších sumerských artefaktů je pečetní váleček, který, jak se zdá, představuje sluneční soustavu se sluncem uprostřed. Tehdy se nelétalo do vesmíru, nebyly teleskopy, které ukazují naši sluneční soustavu v celé její kráse. Až na klíčový detail. Místo 8 planet je jich na něm 11. Mnozí tvrdí, že toto starověké vědění prokazuje existenci planety X. Ale domnívají se, že Sumerové jí dali jiné jméno, které se vyskytuje na hliněných tabulkách známých jako Enuma Elish. Jedna z planet uvedených na těchto hliněných tabulkách je Nibiru. A Nibiru inspirovala množství lidí, kteří v ní chtěli spatřovat skrytou planetu na konci sluneční soustavy. Konspirační teoretici tvrdí, že planeta uvedená v Enuma Elishi opravdu existuje a nachází se na kolizním kurzu se Zemí. Ale je to vůbec možné? K planetárním kolizím prostě dochází v slunečních soustavách a galaxiích. Náš měsíc vlastně stvořil obrovský balvan, který narazil do Země. Předpovídá teorie soudného dne podobnou událost? Konspirační teoretici se domnívají, že Sumerové byli patrně varováni před vesmírnou katastrofou, jež postihne planetu Zemi v budoucnu. Matematika je přesná věda. Lze tedy tyto teorie ověřit? Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.